3, Je to úplně jedno, kdy to 2, tamtneš, můžeš to vtamknout 1. uprostřed, na konci, Jo, já to kdykoliv. chápu. OK. Já jsem byl Interrupting moc tremor. zmatený z toho, že to... Interrupt za 3, 2, Wait. 1, teď. Void expulsion. Že to bylo na mě moc detailně popisovaný. Arrows. Ty Arrow miss. taunt. Explosion. Interrupting Test. tremor. Interrupt za 3, 2, 1, teď. Arrows. Arrow hituje. Wait. Gate za 3, Void expulsion. 2, 1, Arrows. teď. Arrow miss. Explosion. Vox, jak se máš? Arrows. Arrow miss. Wait. Void Jo, to je expulsion. tohle. Arrows. Co možná bude Tak to hitujete druhý. Adu. Explosion. Co tady dostávám? Vole? Wait. Void expulsion. Arrows. Arrow hit. Explosion. Piče. První arrow. Druhý arrow. Třetí arrow. Bacha na tu plošku. A čtvrtý arrow. Make the bitch hard. Go. Nezapomeňte na potky potom. 21% lepší damage, nice, jdeme. Call of the Void. Bejtnout Tak čáru. rypnutý vzadu, hejma. Wait. A můžete jít bejtit plošky. Void expulsion. Grep. Hero za 2. Kdo nic nemá, jde doprava. No. Soudně vidím Explosion. ho ještě přes ní. Dobrý, mělo by to být v pohodě. Move doleva. Wait. Hitujte, ale nezapomeňte na to. Void expulsion. Move doprava, kdo nic nemá. Arrowy budou. Call of the Dobrý. Void. Dobrý. Tady jste stakli, tady jste... No, jedna podle Ne, toho. v klidu, v klidu. Dáme Move si- doleva bude. Move doleva. Goldrina musíš hitnout, pozor. Wait. Void expulsion. Ty král. Bacha, přestřelka, ale bacha. Tak move doprava, Nemám kdo goggle. nic nemá. Jo. Takže pak po ní prostě Arrowy. Explosion. Drakoboxem mimo. Vypadá to dobře. Tak Asi půjdeme těžko, když doprava. se šlo skrz toho bossa. Doprava, nezapomeňte hitovat tady. Void expulsion. Gateu až vystřelí. Go. Tak kdo nic nemá, jde doprava a arrowy hitnout. Arrowy. To na piču odle toho. Call of the Void. Měl by to být psych, dobrý. Víc doprava ranžet. Doleva. Wait. Tak Void pak přigrypni ještě expulsion. tu
pozdější hejma, jestli až budeš mít. Move doprava a budou arrowy. Pojďme. Jo, to stíháme. Dobrý, stoj. Pojďme. Budete mít move doprava všichni, nemusíte hitovat nic. Void expulsion. Kus chlapi. Děkujeme. Buď- Ta je ready. Buďajme Ta je to. ready. Ta má kurku Buďajme to, jo? přepečenou. Dobře, Nechoďte posadit za se mnou, jako nechoďte. člověk. fokus chlapi, jo, hlavně. Fokus. Na ty taunty, vole, na to, abyste byli včas na ten spawn hlavně. Kravaty, vole. Masa nezapomene na Okay. speed. Tether. 2 tetry insta. Kappa taunt. 2 tetry insta break. Skok. Kamu, proč tohle dělá? Panula to na druhou stranu, protože tam přeskočila paní prostě, no. Dobrá, Proč? hrajme, pohodě. Dobrý, tahle je v pohodě, ta ti skočí na Responči druhou ho. stranu. Máte chill? Fokusujte pak tu adu. Bait. Fokusnout víc adu. Void expulsion. Budete bejtit. Musíte dojet té adu. Kdo nemá bejt, už jde do prostřed. Zabít tu adu. Tether. Budou ty, jo? Budou taunty. Golderin, to, Bobko? Taunt. Explosion. Tak připravíte se, máte čas. Bude ranged potom. Ranged go. Melee go. Devouring Tak, Cosmos. budete se Doprava, připravíte se doprava, na na pravou gateu. stranu. Bejtíte. Tether. Tak až to bude u vás. Taunt? Gate teď. No, sorry, Sokolu, brzo, pičo. Ranged break, Dobré, jo, dobré. ranged break. Kamu se, vem Alery. A Melee už je. Tak tady se Toho opřete musíme do těch viacej adek víc. fokusnúť. Tady se opřete do adek víc. Kolnu vám interrupt. Interrupting Já nebudu tremor. mít bubble. Interrupt za 3, 2, 1, teď. Máme jinak Laura... taunt? Já jsem za 7 až ready. Zahrajeme 3 tady, chill. A kedy to bude? Void Za expulsion. 5 asi. 9, Dobré, 9. Tady mať dej jako kapa, zkus tej kapa. Interrupting Ty ady, tremor. ty Co ady. jdu hlavně? Bacha je moc Tedry budou Už teďka. budou tedry, Zero- už budou tedry. Teď, taunt. Explosion. Si chyber, Tam čeká. tam nazad, Čeká tam ranged, nazad. čeká ranged. Či Další ranged taunt go? máme? Ano, Lanur. OK. Devouring Melee Furt go. to Cosmos. máš ty, jo? Furt to máš ty. Přeskakujete. Teď. Go. Můžete skákat. Drámo, Budou- chalani, jedem. Tak, To jsme ranged, zvládli ranged break, Jednačku. tady používáte všechno. Už tady všechno. Melee break, Vem si, tohle tady budeš mít stačí atku, přežít. Nerváčku mi dej. Druhý Nebo podku on je máme. mrtvej, on je mrtvej. Res Si chyt note. atku, si chyt atku. Máme, Atka. máme res. Jeďte adu. A budete bejtit. Jeďte tu adu. Druhý potky. Bait. Void Tak budete expulsion. bejtit. Taunt máme, nebo ne? Nemáme, ne. tady hrajeme 3. Nemáme, OK. Jdeme do prostřed. Tether. Tank si to breakne první. Jo? To je Explosion. naše chlapy. Tank go. Možná ani nebreakuj to. Radši po chvilce. Radši jo. Ranged breakni go. do toho. Je to dát, dobrý. Nice, Let's go! Ty píčo! Perfect. Hej, ale tohle- Posledních půlů. Kam, ale tohle to bylo strašně skav. Máme to, Nejlepší půl. máme to A na stejně jsme to hovko, či dobili. ne? Kalpek Nemáme, jsem nejsme- zakoktával, pičo. Nejsme v tabulce. Co jsem povedal, piči, ty kokot?